Zdravíme unikátní sněžné vločky a vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně naseru a něčím, na čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o silnicích. Já totiž neustále na tom mým zasraném Facebooku nacházím příspěvek, který je právě o silnicích. A o tom, jak neschopní jsou naši krásní silničáři. Prostě ty lidi, kteří designují silnice. Tento obrázek má dvě krásné části. Nejdřív tam je ukázaná krásná starověká římská silnice. Tato silnice je zachycena ilustrací, jaký staví nějaký římský frajeři. No a následně je tam silnice nynější, která má řadu děr. Na rozdíl od té ilustrace té římské silnice, která nemá žádné díry. No protože nikdo do té ilustrace neudělal. Co se tohleto snaží říct je, že v minulosti dělali lidi silnice selským rozumem. A jelikož to dělali selským rozumem, tak ty silnice vydržely strašně dlouho. Ale dneska, když jsou na to školy a odborníci, tak ty silnice vydrží úplný hovno. No a samozřejmě všichni géniové na Facebooku kývají, jaká je to pravda, protože vidí ten stav těch silnic dneska, který byly udělaný třeba před rokem, ale můžou si všimnout, že ty římské silnice stále doteď perfektně fungují a jezdí po nich 25-tunový nákladňáky. Ne, tohle to je takový ten klasický anti-intelektuální postoj, který z nějakého důvodu předpokládá, že ty lidi, kteří stavěli dřív ty silnice, ty, co je stavili tím selským rozumem, neměli na to školy. Což pokud víte cokoliv o Římě, tak víte, že tam byli architekti a inženýři, kteří prostě tyhle ty věci dělali profesionálně a kteří se kurva učili, kteří počítali tyhle ty věci, prostě to samé, co máme dneska. Proč ty dnešní silnice tedy tolik nevydrží, jako ty dřívější silnice? Protože od nich kurva chceme víc! Protože kdyby ty retardi, co dělají tyhle ty obrázky, nebo ty retardi v těch komentářích, věděli aspoň trošičku něco o tom, jak ty silnice fungujou, tak by věděli, že ty síly rostou exponenciálně. To znamená, že čím těžší máte věc na té blbé silnici, čím těžší a těžší a těžší je, tím se to násobí. Ta úplně základní rovnice, která má na špinavost počítat poškození té silnice danou nějakým vozidlem, je váha toho vozidla lomeno kolik to má os, a to celé na čtvrtou. To znamená, že když budu mít dvoutunový auto, tak bude mít pravděpodobně dvě osy, hezky to vidělím, mám jedna na čtvrtou, dostanu jedna. OK, co kdybych měl čtyřtunovou dodávku? Tak to máme 4/2, tak to máme 2/4 a tomu si asi vezmu kalkulačku 16. Ta dodávka tedy dělá 16násobně větší poškození než to osobní auto. Tahle ta rovnice je vážně špinavá, není to úplně přesný a tak dále. Ale to, že vůbec dnešní vozovky dokážou nějakou dobu vydržet, je zázrak. To je právě to inženýrství a to, že vozovky se dělají z materiálu, který je kurva dostupnej, je zase zázrak. Samozřejmě, aby bylo jasný, jde samozřejmě o počasí, o tloušku těch kol, o teplotních změnách, sůl na silnicích, bla. Spousta moc faktorů. Ale to jsou přesně ty faktory, které v tom Římě nemuseli tolik řešit. Když po dálnicích nebudou jezdit auta, ale budou po nich jezdit cyklisti, nebudete tomu věřit, ty dálnice vydržejí podstatně déle. Ale jakože podstatně. Jako kurva moc déle. A teďka si určitě říkáte, ale počkat, já jsem viděl chodník, po kterém jenom jdou lidi a stejně je poškozený. Tady je samozřejmě celá řada problémů jako kořeny, to, že voda, když se nasákne půda, se nadzvedává, podzvedává, ten materiál je pružný a tak dále, horko, zima, blablabla. Všechny tyhle ty věci jsou faktory, které to ovlivňují. Tohle to jsou faktory, které se dají mnohem lépe vychytat, když máte kostky, které jdou od sebe nějakým způsobem, ale pokud máte jednotný asfalt, tak prostě to napětí nakonec způsobí nějaký praskliny. Z nějakého důvodu lidi tolik neocenují ty kostky oproti tomu rovnému asfaltu. Co tím chci říct je, že tyhle ty věci jenom ukazují, že ty lidi nedokážou přemýšlet a že nechápou komplexitu všech těch záležitostí a jenom prostě pičujou na to, že někdo má školu. A nebo že někdo četl vědecké kladivo, které si můžete koupit na www.vědeckékladivo.cz s podpisem a věnováním. Takže nejenom, že ty lidi jsou retardovaní, ale zároveň svoji retardaci považují jako za nějakou věc, kterou by se ještě měli pyšnit, dávat jí na Facebook. Což o to je Facebook, to je pravda. No tak díky, že jste mi věnovali pozornost, to je nejspíš všechno, co jsem chtěl říct. Pijte Alchemistr, zatím se mějte a čau. Já mám hodně věcí, o kterých se ještě chci nasrat, takže pravděpodobně budu dál točit videa. Teďka jsem to udělal místo streamu, protože nemám čas streamovat dneska. No, už mi odchází hlas.